Krásný dobrý den vám přeji při sledování záznamu z posledního závodu mistrovství republiky jednotlivců na krátké ploché dráze. O držitelích republikových medailí se rozhodlo v Plzni. Před tímto závodem měl nejblíže k titulu Václav Milík, který v předchozích dvou závodech nenašel přemožitele. No a tak určitě bych chtěl být poražený a vyhrát to nakonec, ale už je to finále poslední závod a nějaký bodík nebo bodíka dva bych mohl ztratit a taky bych vyhrál, takže uvidím. Ale každopádně Bůh ti vyhrát všechny rozjížky a být na bedně první. Suverenita Václava Milíka byla letos neotřesitelná, ale tabulka průběžného pořadí slibovala napínavou bitvu o zbývající medaile, především pak o bronz. V letošním roce sice soupeřů poodskočil Václav Milík, ale je vás tady hodně 22 bodových. Co to pro vás znamená před tímto závodem? Přistupujeme k tomu zodpovědně, tak uvidíme, jestli bude trošku štěstí, jestli mi sedne dráha, jestli budou dobrý starty a na to pódium bych chtěl, to by bylo krásný. No. Vím, že mám hodně práce na to, abych na tu bednu skočil, ale dneska se nám tam budu snažit nechat úplně všechno. Dráha je těžká, to by mi mohlo hodně pomoct, protože by mohlo být pár párů a pár chyběk od ostatních závodníků. Doufám, že nebudu dělat já, ale uvidíme, jak se dnešní závody vyvinou. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet, ale určitě se budu snažit, abych tu bednu měl. I v Plzni čekalo závodníky 20 míst základního rozpisu a podle vyrovnané tabulky se dalo očekávat, že diváci uvidí ještě nějakou tu dodatkovou jízdu, ať už o umístění v závodě, či v celém šampionátu. Ale pojďme pěkně po pořadě po jednotlivých jízdách. V té první se představil jeden z aspirantů na republikovou medaili Tomáš Suchánek. V první zatáčce ho ale ukázkově uzavřel Zdeněk Holub a šel nekompromisně do čela. Tomáš Suchánek jel na druhém místě, třetí příčku držel Petr Babička a na čtvrtém místě byl Josef Novák. Zdeněk Holub před závodem ztrácel na 22-bodové borce 5 bodů a tuto ztrátu chtěl stáhnout. Všechno se dá dohnat tady dneska, protože dneska to je hodně vyrovnaný, to bude ten závod, tak uvidíme, jak to dopadne a já chci teda taky bojovat po medaili, no. Ve čtvrté jízdě se představili další dva závodníci, kteří pošilhávali po medaili. Josef Franz se před tímto závodem držel na druhé příčce za Václavem Milíkem. Matěj Kůz patřil do silné skupiny, která chtěla stáhnout dvoubodovou ztrátu na průběžně třetího Eduarda Krčmáře. Josef Franz neodstartoval nejlépe a musel zdorovat Jaroslavu Petrákovi. Tomu brzy ujel a jel se stíhat vedoucího Matěje Kůse. Ten byl ale nad jeho síly. Matěj Kůz projevil svoji skvělou formu už ziskem třetího místa na Tomíčkově memoriálu v Praze na Markétě. Také v Plzni mu to jelo jako z praku. I tuto čtvrtou jízdu závodu suverénně vyhrál před Josefem Francem. Všem jsem chtěl ukázat záda. Pepa sice závodí s Vencou, ale já závodím s Pepou, takže já se nestarám o to, kdo závodí s kým, a já se starám o to, abych porazil soupeře. Josef Franz byl i účastníkem sedmé jízdy, kde měl za soupeře Zdeňka Holuba, který první jízdu vyhrál. Hinka Štichauera, který se snažil stahovat náskok France na druhé pozici průběžného pořadí šampionátu, a spolu s nimi tam jel ještě mladičký Filip Hájek. Josefu Francovi vyšel tentokrát start nejlépe. Za ním zpočátku bojoval Hinek Štichauer se Zdeňkem Holubem, ale zkušenější pardubický plošinář nechal svého pražského soupeře za zády a jel se stíhat Josefa France. I když se mu přiblížil v jednom okamžiku takřka na dostřel, Josef Franci svou pozici uhlídal a dojel do cíle první. Napravil tak zaváhání ze své první rozjížďky, v níž podlehl Matěji Kůsovi. Držel si tak průběžnou stříbrnou pozici. Jsme udělali takovou malinkou úpravu na motorce, takže mě to pomohlo. Takže se mělo trošičku líp, i se mi zdálo, že jsem měl lepší start než v té první jízdě. Takže si myslím, že to bylo k dobrýmu a myslím si, že to je zatím v pohodě. V osmé rozjížďce byl největším favoritem slánský junior Eduard Krčmář. Potřeboval napravit své zaváhání v první rozjížďce, v ní ztratil dva body, když dojel za Václavem Milíkem a Hinkem Štichauerem. Tentokrát byl ale jeho start raketový, přestože se mu na záda tlačil pardubický veterán Jaroslav Petrák. V tomto mezigeneračním souboji nakonec slavil úspěch zástupce juniorské generace. Jaroslav Petrák dojel druhý a třetí příčku si připsal slánský Michal Dudek.
Eduard Krčmář se vrátil do hry o medaily, i když k absolutní spokojenosti měl hodně daleko. Tak nevím, první zkus jsem nějak neodjel, ale nejsem nějak spokojený s technikou, tak teďka skáču na druhou motorku a doufám, že už to bude dobrý. Je to dost rozbitý, ta dráha, tady je potřeba, aby to bylo roztočený, ta motorka, a s kým se trápím, že toho nemůžu docílit na té jedné motorce. Devátá jízda měla být jasnou záležitostí pro Tomáše Suchánka. Ve svých předchozích vystoupeních se vždy musel před jedním ze soupeřů sklonit. Tentokrát je chtěl zabudovat naplno. Suchánek také nejlépe odstartoval, ale rychlý byl i Jaroslav Petrák. Ten ve snaze zabránit kontaktu se Suchánkem motocykl přetočil a pak přišla rána ze zadu. Radek Podhatský se nestihl Petrákovi vyhnout a oba padli k zemi. Přestože to bylo v první zatáčce, Jaroslav Petrák byl z jízdy vyloučen. Jsme vlastně odstartovali s Tomášem, jak skoro na stejno. Tomáš byl rychlejší, ale jakoby v těsném závěsu jsem jel a mě to tam strčilo a nabral jsem hroznou rychlost a nechtěl jsem ho, aby prostě jsem ho sestřelil. Tak jsem se vlastně přetočil, co to šlo a prostě zabránil jsem, abych Tomáše nesundal, aby mohl pokračovat dál v závodě, protože jinak by to bylo špatný pro něj. No. Čekal jsem tu ránu dřív, ale přišla o trošku díl, no a trošku mě bolí žebra, ale jinak dobrý, snad to bude. Desátá jízda byla jízdou pravdy. Jeli v ní dva nejlepší jezdci letošního šampionátu. Doposud neporažený Václav Milík a průběžně druhý Josef Franz. Spolu s nimi startovali Petr Babička a Michal Dudek. Václav Milík ale hned svým startem potvrdil svoji roli domácího krále plochodrážních oválů. Všechny soupeře, včetně Josefa France, nechal za svými zády a spanilou jízdou si dojel pro další tři body za vítězství. Bodová matematika tak hovořila o tom, že mu ve zbývajících dvou jízdách stačí dva body k zisku dalšího titulu domácího šampiona. Bude ten zbytek závodu už exhibice? Určitě nebude exhibice, od začátku jsem závodil, takže budu závodit až do konce. A ještě to jdem a můžu ještě udělat dvě trojky a nebejt poražený, takže chci nebejt poražený a jdu do toho naplno. Následná jízda už může potvrdit váš titul mistra republiky. Máte připraveny nějaké kousky pro diváky? No tak, jak je u mě známý, tak jízda pozadí, což mě baví. A viděl jsem, že tady sešlo diváků dost, tak určitě pro něco vymyslím. Postupem závodu se pořadí na předních příčkách mistrovství republiky hodně dramatizovalo. Před touto jedenáctou jízdou měli na svém kontě stejný počet bodů Matěj Kůs a Eduard Krčmář. Jejich vzájemný souboj byl v tu chvíli také soubojem o republikový bronz, v případě, že by oba borci ve svých zbývajících jízdách získali stejný počet bodů. Lépe sice odstartoval Eduard Krčmář, ale Matěj Kůs se v cílové rovince prvního kola vyhoupl na první příčku. První místo si držel po celou jízdu a jelikož se mu v ní podařilo vyhrát, utrhl se doposud spolu třetímu Krčmářovi o jeden bod. Oba borce ale čekali ještě dvě jízdy základního rozpisu. Dráha není vehká, Eda byl rychlej, musel jsem ho předjíždět, ale měl jsem rychlost a jak jsem ho předjel, tak už jsem pak odjel pryč, protože jsem měl motorku rychlou a hlavně nechci ztratit koncentraci na další jízdy. Mnohé o medailových ambicích borců na pomezí nejlepší trojice mohla napovědět 13. jízda. Sešli se v ní pardubičtí borci Suchánek se Štychauerem společně se skvěle jedoucím plošinářem pražské Markéty Matějem Kůsem. Čtvrtého do kvarteta jim dělal Michal Dudek. Matěj Kůs opět předvedl doslova raketový start a za jeho záda se zavěsil Tomáš Suchánek. Hynek Štychauer jezdil na třetím místě a pomalu, ale jistě se mohl loučit s vidinou na medaily v konečném účtování, stejně jako Tomáš Suchánek. Matěj Kůs mu tímto vítězstvím odskočil na náskok dvou bodů před závěrečnou jízdou a stále pošilhával po celkovém bronzu. Start byl skvělý, ale ta motivace až byla přehnaná, protože v poslední zatáčce jsem šel do prkena, no, tak jsem to ustál, ještě naštěstí udržel pozici, ale už to chci zachovat čistou hlavou, teďka poslední jízdu, hlavně když prohraju s Vendou, tak nesmím upadnout nebo dojet hlavně za ním, uvidíme, jak ostatní dojedou a uvidíme, jestli bude nějaký rozjezd. A jak dopadlo to, jak to dopadlo a budu se snažit teďka vyhrát tuhle tu poslední jízdu. 15. jízda základního rozpisu závodu mohla dát definitivně tečku letošnímu boji o zlato v mistrovství republiky jednotlivců. Václavu Milíkovi v ní stačily dva body k tomu, aby už nemohl být nejen předstižen, ale ani dostižen.
Václav Milík také nejlépe odstartoval a nechal všechny soupeře za zády. Nejblíže mu byl Ondřej Smetana. Třetí příčku vybojoval Zdeněk Holub. Bodově na prázdnost této rozjížďky vyšel chvíli předtím pochroumaný Jaroslav Petrák. Václav Milík všem ujížděl velkým rozdílem. Pardubický manažer Lubomír Vozár měl důvod k radosti. Radost měl i čerstvý mistr Evropy v Orbě, Václav Milík starší. Titul už Václav Milík měl, ale chtěl ho vyhrát s maximálním počtem bodů. Od začátku sezóny se daří, první dva jsem vyhrál s plným počtem, jako ještě tady ten můžu taky vyhrát, což si myslím, že by bylo hrozně fajn, takže se budu soustředit na tu poslední jízdu, ale složitý to bylo, kluci jedou fantasticky, ale určitě mám radost. Jste druhý v Evropě, první v republice a je tady šance, že byste se mohli letos ještě svést v seriálu Grand Prix? Bylo by to pro mě jako parádní. Teďka to dali teda sice na poslední chvíli do toho Stockholmu, je to opravdu kůc, ale aspoň se zase nepřišel o tady ty závody. Ale kdybych jel do Toruně, tak bych byl moc rád, protože bych se mohl ještě ukázat někde v té světové špičce, to by bylo lepší než tady. Před poslední sérií bylo rozhodnuto o titulu. O další medaile se ale ještě bojovalo. Tak vyrovnaná byla tabulka šampionátu. V 17. jízdě šlo o hodně. Eduard Krčmář ní potřeboval zvítězit, aby si uchoval ještě šanci na souboj o třetí místo. Josef Franz mohl potvrdit zisk stříbrné medaile a za určitých okolností mohl na stupně vítězů pomýšlet i Tomáš Suchánek. Po startu se ale do čela dostal Eduard Krčmář, za ním bojovali Josef Franz s Ondřejem Smetanou. Až na čtvrtém místě se objevil Tomáš Suchánek a tímto umístěním ztrácel i teoretickou naději na zisk medaile. Eduard Krčmář jízdu vyhrál a živil tak naději na dodatkovou rozjížďku o bronz s Matějem Kůsem, pokud by v poslední jízdě dojel Kůs druhý za Milíkem. Josef Franz měl jisté stříbro. Jiný lepší místo nezbývá, no, než to druhý. Je to škoda, mrzí mě to, ale je vidět, že prostě Václav Milík je o třídu jinde. Já mu teda přeji hodně úspěchu a že mu to dneska vyšlo. Ztratil jsem 2-3 body. Mrzí mě to, ale celkově druhé místo je prostě to nejlepší, co vlastně u nás jde získat, no, po Vencovi, po prvním. Na poslední jízdu byl zvědavý Eduard Krčmář. V případě vítězství Matěje Kůse by skončil v šampionátu čtvrtý. Druhá Kůsova příčka by přinesla oběma rozjezd o bronz. Ještě ta jízda se neodjela, tak uvidím. Já se na ten rozjezd zatím připravu a tak to bude dobrý. V Plzni neporaženými borci byli do těchto chvil Václav Milík a Matěj Kůs. Jeli tedy o vítězství v závodě. Václav Milík měl motivaci v zakončení třídílného šampionátu bez ztráty bodu. Matěj Kůs by v případě vítězství bral republikový bronz bez nutnosti dalšího rozjezdu. Vyhrál ale Milík před Kůsem a rozjezd o bronz byl na světě. Jsem na to připravený, mám dostatek počet gum, počítal jsem s tím, že ten scénář dneska odpoledne bude. Matěje Kůse čekal jeden rozjezd, Eduard Krčmář měl před sebou dva. O třetí místo v závodě i o bronz v republikovém šampionátu. Nejdříve se diváci mohli podívat na boj o bronz v závodě. O ten se rozjížděl Eduard Krčmář s Josefem Francem. Krčmářovi vyšel lépe start a Josef Franc, ukolébaný ziskem celkového stříbra na svého mladšího soupeře, ani moc nedorážel. Na cílové rovince se oba jezdci dostali skoro na stejnou úroveň, ale bronz v závodě připadl Eduardu Krčmářovi. Toho čekal ještě souboj s Matějem Kůsem o celkové třetí místo v mistrovství republiky. Na Eduardu Krčmářovi už byla znát únava z předchozí jízdy. Navíc k tomu ještě nesmíme zapomínat na jeho nabitý závodní program v předchozím týdnu, kdy jel mistrovství světa juniorů, zlatou stuhu, zlatou přilbu a Tomíčkův memoriál. Krčmář na skvěle rozjetého Kůse nestačil a tak se z letošního republikového bronzu mohl radovat právě pražský Matěj Kůs. Jel jste na závěr závodu dva rozjezdy. Jeden vyšel, druhý nevyšel. Nebral byste, kdyby to bylo obráceně? Tak bral, já jsem to chtěl prohodit, no, už jenom kvůli tomu, abych byl čerstvý, ale to se nedá nic dělat. Pak jsem v tom rozjezdu neodstartoval a na té docela špatný dráze se dneska si myslím, že se nedalo nic moc vymyslet. No.
Dotáhnul jsem na to třetí místo, byl můj cíl před dnešním závodem, protože jsem věděl, že tu ztrátu mám velkou a bude to těžký, tak nějak jak se vyvíjel ten závod, trošku jsem doufal, že bych stihnul třeba ještě i Pepu, ale ten jel dobře a neudělal žádnou chybu. Měl jsem ohromnou motivaci tohleto třetí místo získat a moc si tohohle místa vážím. Mně to dneska nešlo úplně perfektně, takže si toho vážím nakonec, že je to hezký druhý místo a Venca jako klobouk dolů. Konečné pořadí mistrovství republiky jednotlivců je první Václav Milík, druhý Josef Franz a třetí Matěj Kůs.